Takže vás tady vítám, je to pátý videorozhovor. Pátý videorozhovor. Pátý videorozhovor. Takže to je 1, 2, 3, 4, 5. A teď tady mám Štefana Chudana a sedláška Jakuba. Tady. Takže chlapi, chtěl bych, krátce uveďte váš tým. Náš tým. Náš tým prostě jakoby omladil, strašně omladil. Myslím si, že já a Pervy, to tam bezkonečně nejstarší. Jako třeba jako rozdíl je 10 let. Jako. Takže jsme to vzali z toho konce jako česká repre. Od začátku prohrávat, pak to dobije. Rozumný. Takže když jsme si malinko odpověděli na ambice našeho týmu, jaký jsou pro letošní roční ambice. No, nebudu ti lhát, jo. Chtěli jsme to vyhrát, jo. Nebudu vám lhát, lidi, nebudu vám lhát. Chtěli jsme to vyhrát, ale myslím si, že to neklapne, no. Prosím tě, ještě. Já tomu věřím. Počkej. Já tomu věřím. Ty máš zkušenosti i z reprezentace, že jo? Musím se dávno. A jak bys hodnotil tenhle turnaj jako na florové hromy? Byl jsem v Blansku. V Jirovnicích. V Moskově. Všude. Ale prostě tohle je turnaj, který má úroveň jak po florbalový, tak po tý jakoby ztrátce okolo. Jo. Takže... Ale fakt senka člověk rád jede kvůli tomu, aby potkal, vole... Kubího. No. Kolkoliv, ne, fakt to tak je. Fakt to tak je. Prostě senka člověk nejde kvůli tomu, aby vyhrál. Senka prostě se člověk jde pobojit, protože tady... Hele, vem si to takhle, jo. Jsou turnaje, kde, dobře, vylezeš na věž, na náramek a nazdar. To je jediný, co tam pro tebe přijde. Ale tady to je prostě, že máš klub, máš party, máš to pivo na té hale, jo. A hlavně tady ten doprovodný program okolo, jo, že... Ale já ti můžu říct jednu. Ještě jednu věc, z jiného soudu, jo? Vy jste tady jako tradiční tým, na koho byste neradi narazili, jako soupeře? Koho máte jako neoblíbený tým? Máte někoho takový? Mám. Taky. A nevím, jestli je to dobře říct, ale jsou to vytláci, jo? Ne, ale jako bez prdele. S těma se hraje blbě, protože nikdy nevíš. Co ti ujde, ale? No. Ne, fakt nevíš. Ale jestli to hraje Ferdan, tak se píči. A můžete mít extra ligový tým. A jste stejně v řidi. No. Tak to prostě jsme... je. Ne, hele, já vím, že to možná to vypadá na hraně, ale není to tak. Jsem se vůbec nedomluvil. Já ti děkuju moc za rozhovor. Počkej, já jsem tě mluvit, ještě o tom. No, takže to je. No, to mi řekneš potom. Takže já ti děkuju za rozhovor. Musí to být krátký, aby to bylo věrný, jo? Ještě něco, co bys chtěl zkázat nikomu, kdo by si třeba chtěl vydat na další ruční. Tady jako, toho turnaje. Orbany píčově, no. Ale není to kvůli jakoby tomu vyloženě kvůli tomu sportu, ale je to kvůli těm lidem tady. Protože ty lidi to fakt berou. Ale my jsme spolu byli jako na hřišti z pře a všechno, ale tady si všechno zapomíná a prostě jedeme a prostě se to snažíme užít. Tak to je vzkaz od Štefana Chudana, doufám, že nás budete odebírat dál.